Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu drobení do polévky. Rovni si od robota. Si dám. Jedna, dva, tři, čtyři. Lžíce polohrubé mouky. Přidám. Jedna, dva, tři, čtyři lžíce hrubé mouky. Do toho si vyklepnu jedno vajíčko. Žádná voda, žádná sůl. Kdyby to bylo málo, přidám vajíčko, kdyby to bylo příliš řidké, přidám mouku, ale žádná voda, žádná sůl. Sůl se nedává, protože když si to chci uchovat v suchém stavu na delší dobu, tak sůl natahuje vodu a to my nepotřebujeme. Mísu jsem dala robotovi. Nasadím lopatu. A jedem. Naše drobení je hotové. Prosím, připravila jsem si sítko, a vůbec nevadí, že tam zbylo trochu mouky, protože já teď takhle budu nasypávat do sítka. A ty drobečky se nám v té mouce pěkně obalí. A až je budeme sušit, tak už se nám nebudou lepit k sobě dohromady.
pěkně si to drobení rozprostřeme. Je větší kousky nadrobím ručo. Tak. A sušíme. Sušíme do zásoby naše drobení do polévky.